Takže to už jste měli vidět u dalšího videa dneska. Jsme tady my čtyři, je tady Kuba, Skria a Maty se nám schoval. Tady je Maty. Jo, a dneska je to parkour. Bude méně stříhaný, abyste z toho měli nějaký feel. Takže já doufám, že kámo vám to nebude vadit. Proč jste zničili ten strom, je idiot? Našli jsme kámo nějakou mapu tady. Ta se mi tady nechce načíst, protože ten server jde přes Saturnus a mači klukům nefunguje. Takže jedeme na Aternos, tak já si možná nastavím menší render distance, ať mi to tolik nelaguje, třeba 10. Tohle je Skria, kámo, jmenuje se Matěsovi Skria. Kámo, proč se tam šli? Ne, to je dobrý, já jdu taky. OK, takže ještě si řekneme, kdo je kdo, protože ten Tibor je Maty, on idioci změnil skin. Ne, debil. A ne, počkej, ne, já se musím dát spawn point, ne. Ne, už ti tady dá sám. Dobrý, jo, už mám spawn point, zbyl Matyho. Kámo, oni mě zabili, počkej, oni mě zabili, to není možné. Ne! Nemůžete do té vody. No nemůžete do té vody, ta vás zabije. Jo, takže Kuba to je ten s tím skinem, kámo. Kuba je tohle. Jo, to bylo. Kámo, Kubovi jsem skin dělal, já musím se poklubit, kámo, že jsem prostě kámo dělal skin, jo. A jo, a už jdem skákat parkour. Vřenou je Skria. A musíte si zapamatovat, kdo je kdo, protože Maty je hloupý a změnil si ten, takže on už se nemenuje Facebook, nevím proč. Ale když byl Facebook, tak měl skin. Teďka skin nemá. Takže jo. Co teďka, kámo, máme dělat? Ale vy jste šli, kámo. Já, tam nahoru, počkej, vy jste tam vzadu, tady je Kuba. Maty, já už vím, Maty je tam úplně vzadu. Ne, já jsem tady. Co? Kudy tady? Já nevím, kam mám jít, jo, jsem asi tady, jo, tady, tudy má. Tu jsem to pojebal. Počkej, já půjdu za Skriou, protože Skria ví kudy má. Jo takhle, jo jsem. Kudy má? Jo jsem. Ne! Jsem ztracený, vole. Já taky, kámo. Jo, už to vidím. Já vím, no, já jsem šel podle Skry. Ty vole, jsem idiot. Co se kam dál, vole? Kam jdeš tudy, vole? Jo tady. Já jsem takový vocas. Já jsem vemeno skakny. Kamu konečně. Já jsem vůl, ale easy, dal jsem to. Já jsem vůl. Hele, takže Maty už je teda asi u nás teda tím pádem. Není kam. Jo, je kámo, je tady. Já jsem tady. Dobrý, jsem tu. Ty hade, kdo mě praštil? Matěj. Jsem tady. Já kámo, mám checkpoint, kámo, vy tady ještě, já jsem první, kámo, vy tady ještě se tam mlátíte, kámo, vy umíráte u tamtoho a já už mám checkpoint. Co? Mám další checkpoint, let's go. Na poprvý, kámo, first try. A teď co? Jo, teď jsem, kámo, teď jsem. Čekej, kámo. Já jsem se soustředit. Do prdele, vole. Ty počkej, kam mám jít, to nechápu. Kam mám jít? Kámo, mám další checkpoint a vy jste úplně tam dole. Kámo, vy jste ještě furt tam, kámo, všichni jsou tam a já už jsem tady. Kámo, Skria už je tady a tam je to potom Skria easy, takže to je v pohodě. A já teď jsem v koncích, já nevím kam. Udělal jsem to správně? Jo, udělal jsem to správně, mám jsem. Ne! Ale já zase tam neskučím. Tak kámo je... Vojta je kokot, piče, debil, super, kokot, vole. Cože? Ale, počkám. Ne. Já kámo, budu natáčet asi půl hodiny, to tak vidím, protože tohle video bude méně stříhaný a nechci, aby mělo úplně rok. A já mám další checkpoint. No tak ten, to se děláte. A umřel jsem. Na posledním skoku, na to jsem. Tak. Co? Kámo, vy skáčete někdy parkour, protože vy jste úplně vzadu, kámo. Já ho neskáču vůbec právě. A jsem úplně před váma. Hej, ne, už jste tady, jo, Maty. No, hej, už jsou všichni tady, kámo, už mě doháníte. Chvála smrtí. Sebechvála teda, vole. Ego up. Počkej, tady bude určitě... Jo, tady je slime blok, kámo, nad tím, nad kobercem. A mě to bylo hnedka jasný. A mohu si tam mami tady? Já jsem se ztratil. O, to najdete, já přesně nevím, kde jste. Hele, já ti to ukážu. Ne, ale tak! Wow, okay. Wow! Jo, tady. Jdeš čurák, je skurvený tutaj. Kámo, to je tak retardovaný skok. Oni už tě dohání, kámo, se mi chvala opravdu smrdí. Hej lidi, nechvalte sami sebe. Já jsem chválil sám sebe a teď jsem poslední skoro. Ne, nejsem poslední, ale budu. No, já jsem poslední. Ale proč mi nějaký čurák schodil?
Ne, kamo, co máš? Už jsem tu. OK, a já jsem asi udělal chybu. Ty hade. No a když byl tady na začátku, kámo. Nebyl jsem na začátku, byl jsem tady u konce, kámo. Byl jsem tady u konce. Byl jsi, kámo, ty skočil špatně. Já jsem skočil, já jsem skočil špatně. No. Já jsem zase skočil špatně, kámo. Let's go. Se skáče přes slimeblocky. To nevím. Skáčeš na nezem. Ale já nevím, kámo, co teďka, hej, já nedokážu nějak tady jako se dostat. Jo takhle přes ten slime block, Else. Jo takhle přes ten slime block. Let's go, jsem tady. A tady je voda. Schválně, abych skapal. A mám checkpoints, super. No poraď mi, poraď mi. Musíš ačit, když doskakuješ. Jako ne, když doskakuješ. Ale ne, tady dívej. Já jsem udělal chybu. Já jsem vůl, já jsem to udělal. Ty jsi na toho stromu, jak skáčeš na ty kobly, ne? Nebo na ten stone. Počkej, na co že mám chybu. Jaha, no tak to ne, to normálně to musíš naranovat, vole. Kámo, a co ne, teď? Musíš naranovat. Kámo, jo takhle, jo tak to je, kámo, brutálně, kámo, kombinovaný tady. A teď jo? Co? Já vás tady koukám, jak tady skáčete, vy. Dal jsem to. To jsi postral, takže jiný magl, a to posral. Kámo, tady nikde musí být slime block, protože tohle neříkej, že se dá skočit. Jo, tady je slime block. Jo, tady je slime block, kámo. Ty debile, on zničil. Hahaha, on zničil ten slime block, to je hlupák. Wow, kámo, jsem tu. A teď jak se dostanu dovnitř, kámo, teď nikde nejde to otevřít. Jo, počkej, já to musím obskočit, aha. To je karma, zmrde. Hardcore, tak... No, když jsem kámo, ti to dělal celou dobu. Já jsem idiot, já jsem možná nedal, kámo, aby byly povolený ty command bloky. Já to nedal. Ale spawn point nám to dává, to je divný. Skočíš prostě na to. Tady to je easy. Vždyť tě to nebouncne. Tady to je easy. Bouncne, vole. Úplně jednoduše. To je taky, že to není. Jsi jenom kokot, kámo. Ne, černý, vole, degeš, vole. Dám byl kurva. Kámo, tady je nějaká vilka, hej, kámo, let's go. Hej, vy jste Kuba je tady a ty dva jsou pořád tam dole. Nesmíš jít full speed na to. Kámo, ale jo, už jsem tam byl, vole. Ale prostě zase jsem to pojebal. Mám další checkpoint, let's go. Tady vole. A teď jsem úplně v konci, já jsem tady ve vile a kámo nevím, co mám dělat. Kámo, zaflexím, je to, mají to staticky správně. Hej, to je sračko. Musí jít jeden. Toto je skeletový konstrukční systém, skeletový konstrukční systém, tady není strop, to není skeletový konstrukční systém. Ne, tak nezaflexím, tak kámo, já jsem úplně špatný. Kde to už je rohání, ale vím, že to je skeletový konstrukční systém, protože tady jsou sloupy. A necháš se... Ne, ale tak, kámo, já jsem úplný magor, hej, ahoj, Kubo. Čau. Je a teď skryjane, teď na to skočíš a normálně se o to odpinkneš, vole. Ne, a teď to neodrazí, kámo. Kámo, oni to odrazíme v top 7. To je fakt sračka. Musíš, kámo, vyměřit, ne, vole. Však to je úplně easy. Jo, kámo, mě Kuba útek, to se nedělá, kamarádu. Nebruj tady, vole. Sorry. Vole, easy. Mám další checkpoint, jsem těsně za Kubou. Ha, easy. Já bych tě nejradši schodil, nejtěžší kámo, ty vole, to bych to líbnu, ti říkám. Kámo, jsem tady. Počkej, checkpoint, já musím checkpoint, kámo, jsem si sem. Jako reálně tohle, jo. Jo. To se posral úplně, ne? Ne, to na to dal first try. Ne, já jsem umřel. A teď nevím kam. Jo, počkej, vlastně na slendy. Kámo, tak tady jsem skončil. Já jsem vocas, úplně tupej, kret. Já jsem tam byl taky, Vojto, kámo, a tam nemáš kam skočit. Nebo jako, já nevím. Máš, kámo. Já jsem skočil, kámo, já jsem to přeskočil. Kámo, mě to prostě bůstat dopředu, kámo. A jo, a tady nemáš kam skočit. Jo, máš, tady vyskočíš na tuhle budu. Právě. Aha, tak nevyskočíš. No jo, ale tady jsou na tom, hej, Kubo, na tom junglovým stromu. Hele, tam je na tom junglovým stromu, hele. A jo. Easy. Kámo, what the fuck, když jsi na to netrefil a tebe to... Ale tak, ne, já jsem vocas! Tak si dejte krát, ty vole, přelitě to, když jste tak opatlý, vole, říkaj, to je jenom... Rhubu, vole, ty jíbe, jo. Kámo, jo.
Čili zkusím skočit ještě jednou na ten barák. A odsaď. Hej, jo, jo, dal jsem tohle, dal jsem to. Dělej, skákej, skákej, skákej. No, takhle jsem taky dopadl. A, jsem tu. A checkpoint, mám checkpoint. Kamo, oni jsou tam úplně dole, ty dva. Píčo, když to jo, nejde, kámo. Jo, jo, on si dal Kuba kreativ. Kámo, proč si Kubu dáváš kreativ? Já jsem si myslel, že dal kreativ jeden z těch dvou, ale on si to dal Kuba. Já jsem to stejně poslal, seru na to. Ne, já to jdu dát, kámo. Ale to prostě nejde. Kámo, proč to nejde? To prostě nejde, kámo. Předtím mě to hitlo a dal jsem to. Já tady čekuju Kubu. A nedal jsem to. Vyčekuje, kámo, to prostě nejde, kámo. To je strašný sračky, to je sračka ta hra. On to nedá. Nedá. Hej, ne, já se nebudu smát Kubovi, že to nedal, já jsem to taky nedal několikrát. Hej, a ty to nedám já, kámo. Ne, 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 kámo, tady je sklo, tak let's go. Tady je sklo, já si myslím, že spadnu do lávy, a on tam je sklo. Oh, oh, wow, wow, wow. Ah! Let's go. Skrya už si dává kreativ. Ne, on doplňuje smajmo. Jo, aha. Checkpoint, vole. Ty vole, já jsem spadnul, ale mám checkpoint, dobrý. Jste strašný sračky, fakt. Co se stalo, kámo? Kam tady, kam? Buď to, já to dám. Fakt, nice. Já to dám. A já jsem teďka v koncích trošku. Na ten kámo přišel. Jsem na to přišel, musíš tě to hitnout, kámo, sem skákej. Sem přesně, někam. Jo. Fuck. Hele, já jsem v koncích, já nevím kam jít. Jo, počkej, jsem nahoru. Jo, počkej, jo, tak tady, sem, tak to je easy. Nice. Ty vole, máš pravdu, kámo. Sem, ale Kuba už je tady, koukám. Pojď, já ti věřím. Já si vole taky věřím, kvůle, ale nedá. Pojď, kámo. Počkej. Dáš. Jo. Nežíkám. On to dal, no tak to Kuba ne. Ale já to nedám. Já to musíš, ne? Tak tomu je věřím, kámo, jsem to dal. Kámo, já jsem ti věřil. Jo, Kuba to dál, let's go. Já ti taky držím palce, jo? Tak se snaž. Dobrý, mám další checkpoint. A teraz čo? Teraz čo mám robiť, akože? Jo, tady. Jo, teraz sem. Super. Ne. Hej, Vojto, kámo, ví tady? Jo, tam máš, tyjo, já to nedokážu vysvětlit. Na tyhle šutry zpátky, kam snad zpátky, jakože? A teď jo, bys tam měl někde vidět, vlastně jo vidíš, no tady tu jdeme, no, ale tady jsem v koncích, jo tady je plot, tak tady na ten plot asi. Ne, já jsem v ocas. Kdo, víš co tady je? Co? Aha, tak tady asi ne. Slime block, vole. To jdi do prdele. Jo, tady mám jít dolů, aha! Vy o tom nevíte. Čo to? Toto kamu, co je jakože? Já do budoucnu si kamo, toto co je jakože, to je úplná blbost, kamo tohle nemám rád. To je kamo! Kostičky! Sesver Odona! Bruh, look at this dude! Wait till you see the f***. Kostičky! Kámo, to nepřipomíná ty kostičky, kámo. A, ale fakt, ale tam musím užil po prvý, kámo. Po druhý teda. Hej, a máme dobrou verzi vůbec, vole, na ty slime bloky, podle mě ne. Jo, máme. A on tady umřel, a já jsem umřel blok před ním. No, ale to prostě neboostuje. Ale fakt, to je prostě blbost, to je blbost, kdo to vymyslel? Ne asi. Já jsem kripl! Kamu to neodráží, je pod tím slime block, já jsem... Kamu, jsou pořád u těch slime bloků, hahaha! Oni jsou pořád u těch slime bloků! Strašně vtipný, vole. Hej, já jsem strašně zlej kamarád, já se směju, že jsou u slime bloků. Ten Kamu, já jsem to dal. Nedal! Tady z toho, jít na ten slime block. A odrazit se nahoru, kámo. To reálně neodrazí. Nice, first try, kámo. First ne, kámo. First try, kámo. Já umírám. To je mi zle. Maty. Jsi to reálně dal. Užívej. První pokus, kámo. Kámo. Já jsem to dal, kámo. Mám tu levitaci kámo, a... Kámo, tě to neodráží. Kámo, já jsem to dal, já jsem bůh, kámo. Já jsem pán. Na konci levelu jsem spad. A teď tady nesmím spadnout, to bych byl totálně triggered. Oh, mám checkpoint, let's go.
mám checkpoint, chápeš to? Je to, jo, je to hrozně jít, kámo. Kamu to tě neodrazí? Odrazí. Nesmíte mačkat mezerní koši, nějaký jiný klávesy, musíte to nechat volný průběh. A až se odrazíte, tak pak zmačete vajíčko, abyste tam doletěli. Počkej, reálně, nemám mačkat mezerní. Mám checkpoint. Ty mi říkáš jako až teď, jo. Počkej, ty mačkaj mezerní. Ty no jasný, vole. Já ne. Kamu, jasný, že nebudeš mačkat mezerní, kámo. Až tak, abych vyskočil víc, jo. Já jsem to ale to právě skočíš míň, ono tě to právě neodrazí potom, když skočíš mezerní. To spíš nevyskočíš. Proto to mě kamu, to neodráží, kámo. Kuba mě reálně dohnal a předehnal, já už jsem poslední. Ne, nejsem poslední, jsem druhej. Ne, nejseš, kámo, ty jsi poslední, já to tady nemůžu dát. Počkej, ty jsi za mnou? Já myslím, že jsi přede mnou. Jo, pojď to, mám to. Teď tady nespadnu, prosím. A právě podle těch niků s těma shaderama, kámo, nevidím, kámo, kdo je kdo. Jste moc daleko na mě. Já jsem mu tady... Vojto, dal jsem to. Kámo, já tam nedosku. Kámo, tady mi to chtělo vybejtovat, abych skočil zase dolů, co, kámo? Nevybejtovalo mě to. Hele jo, Kuba je za mnou, to vypadá. Já myslel, že je přede mnou. A já mám další checkpoint. Gratuluju. Jo, tady skočí dozadu, ano. Určitě ještě se tam nasunáte. A kam teďka skočit? Já vůbec nevím. Asi tady dozadu, předpokládám. Jo, tady dozadu, tady pak vylezu po těle liánách. Kámo, já jsem to chtěl zapnout na starší verzi. Já jsem rád, že jsem to neudělal, protože tady jsou ty liány a ty jsou přidaný až v téhle verzi. Až v 1.17 v této. Kámo, to jsem rád, že jsem to dělal neudělal. To by byl průser. Už mě to odráží. Kámo, takže ty jsi pořád u toho prvního slimu, jo? Jasný. Ne, u toho druhýho. Jo. Kámo, já teď nevím, kam skočit, já mám asi skočit sem, co? Jo, sem. Teď už to nemá cenu. Jsi dělal jsem to na první. Ne. Skrálej, ty nás doženeš, ne? Ty nás doženete. Až kámo na tu lávu, to je v peklu, jak svině. Co když teďka spadnu, to bude průser, co? Já jsem prošel asi nějaký 4 lávy už, vole. Kámo, co kdybych tady spadnul, to už nevylezu, ne? Nebo vylezu? To by kámo tady nemohl nějak jak vylíst. Teď jsem v koncích, já teď nevím vůbec kam. Já taky ne. Počkej, za chvilku tam budu. Jsou tady zase někde nějaký slime bloky? Kam se musíme dostat? No právě to nevím. Tam se musíme dostat, ale já nevím jak právě. Dej, tady jsou slimy. Je. Tady jsou slimy? Jo, počkej, já ještě jeden čít. Jo, to jsou slime bloky! Já myslel, že to je voda. Ty máš, Kubo, shadery zaplý nějaký? Dobrý, už jsem spadl. Já nemám, no jasný, takže... No já taky. A teď nevím, jak se dostat nahoru. Kubo, asi budeme muset přeskočit. Já jsem skočil vedle a musím to teďka skákat znovu ten nether. Dobrý, mám to skočený a teď se musím někam dostat. Kamo, já nevím, jak ten třetí skok skočit. Dobrý, jsem tu, kámo, let's go. Jako, jak tam máš jenom jeden blok na skákání? Ne, já jsem to nedal! Jež proč skáču, kámo, já jsem debil. Zase jsem to nedal, zase už. Kámo. Kámo, já jsem tady viděl nějakýho hráče. To ale nejde, kámo. Nejde, viď? To je prostě divný. Ale podle mě by to mělo jít. Já jsem vocas. Kamo, ale fakt, kámo, ten slime block, kámo, vypadá jak... Ježiš, ono to nedropne, ten slime block, kurňa. And you fail. Kamo, to... Maty, tam je Maty, kámo. Já jsem viděl Matyho, ten je asi o patro nebo dvě níž než my. Jo, kámo, já jsem na to přišel. Jo? Ale teď nevím, co tam bylo. Jo, tady byly neviditelné bloky, kámo. Počkej, cože, kde byly? Takový, ale takový... Já jsem to omylem zničil, vole, tady by.